Je tady pondělí a to znamená další reakci na víkendové výsledky. Já jsem Xako a vítejte na mém druhém YouTubeovém kanále Sako Extra, na kterém se věnuju primárně fotbalovému kontentu a pokud nechcete, aby vám utekly další videa, hoďte si tady určitě odběr. Začínáme tedy jako obvykle pátkem a vrhneme se pak samozřejmě na sobotu, neděli a nějaký pondělní zápas, ačkoliv já tohle samozřejmě natáčím v pondělí, takže tam asi úplně ještě výsledky nebudou. Každopádně v pátek hrál Betis s Kadizem, to nás asi úplně nezajímá. Zajímavější už je Dortmund Freiburg, kde Dortmund konečně vyhrál 3-0 nějakým přesvědčivým výsledkem. Kurz byl 1,45 na ně, což je docela hodně na to, že hráli doma. Každopádně Dortmund prostě nemá dobrou sezónu. A pořád si myslím, že ta sestava úplně jako neodpovídá tomu, kde by Dortmund momentálně měl být s tím, kolik i vydělali peněz za poslední roky a tak dále. Každopádně tak jako tak výhra se počítá 3-0, málem dal 2 góly, uvidíme, jestli v létě přestoupí někam jinam nebo ne. Každopádně Beno Gittens v základu, Marco Reus byl v základu tentokrát, Jadon Sancho pouze na 2 minutky šel nahoru a nic neudělal. Takže tolik k Dortmundu, vyhráli 3-0, Phil Creek 1+2, taky solidní výkon. A levej back z Chelsea na hostování Madsen, tomu je momentálně 21, myslím, že tam má i opci, zaznamenal Ačko, dobrý match rating, takže určitě i pozitivní pro něho. Itálie nic, Marsi nás asi nezajímá, takže přejdeme rovnou na sobotu a vrhneme se na anglickou Premier League, anebo to vezmeme od Bundesligy, kde se hrál velmi zajímavý zápas Leverkusen-Bayern. Na ten se podíváme. Nejdřív začneme tou Bundesligou oši. Mimochodem, dámy a pánové, mám tady pro vás takovou krátkou reklamní vsuvku v fuzovkách, ale to spíš takový bonus pro vás, který ho můžete využít, protože mám stále spolupráci s Betánem. Otázkou, jak dlouho bude trvat nebo nebude. Každopádně do té doby, dokud bude trvat, tak můžete využít toho, že se zaregistrujete na Betán. S kódem SAKO dostanete 350 Kč úplně zadarmo, jenom za dokončení registrace, což je naprosto zdarma. No a potom, pokud se rozhodnete vložit tam své peníze, tak Betano vás dorovná a ty peníze, které vy tam vložíte, tak oni vám tam vloží taky ze svýho. Takže pokud třeba vložíte litr, tak dostanete ještě další litr navíc od Betána, máte tím pádem místo litru, který jste vložili, dva, což je za mě docela fajn akce, takže stačí zaregistrovat s kódem SAKO a oba dva ty bonusy můžete využít. Pokud už sázíte, je to fajn akce pro vás, samozřejmě nabídka platí pouze pro osoby starších 18. Sled, každopádně blíží se Liga mistrů a já si myslím, že můžeme se tady společně sestavit nějaký tiketíček. Já jsem koukal na ty kurzy a jako kurz na to, že Real Madrid vyhraje na Lipsku, který mu se letos až tak moc nedaří, je 2,20, což se mně docela líbí, takže já si tam tady ten kurzíček hodím. Na City na Kodani asi sázet ani jako nebudu, protože 1,26 kurz je celkem málo, ale líbil se mi tady ještě kurz na Liverpool na Brentfordu, což je taky si myslím zápas, který skončí dobře pro Liverpool, že Liverpool si to nenechá utíct na Brentfordu s kurzem 1,57, takže i tohle si tam hodím. No a mám tady v tuhle chvíli kurz 30,45, což je za mě docela fajn, takže já si ho určitě vsadím. Pokud si chcete vsadit i vy, mrkněte na Betano, odkaz máte když tak dole v popisku. S kódem SAKO zaregistrujte, dostanete peníze zdarma, takže nejhorší můžete sadit je a o nic ani nepřijdete ze svýho. Dneska netradičně Leverkusen Bayern, zápas dalo by se říct dost o titul. Druhý vzájemný zápas téhle sezóně mezi dvěma prvníma týmama tabulky. Leverkusen před zápasem vedl o 2 body. Teď už vede o 5 bodů, protože absolutní dominance Leverkusenu, který ani jednou v letošní sezóně stále neprohrál. Pořád má 100% bilanci v evropské lize, samozřejmě 100% bilanci i v německém poháru, no a v německé Bundeslize tam má pár remíz, ale jinak taky pouze výhry, takže velká šílenost, Leverkusen, Xabi Alonso, obrovský klobouček dolů, protože to, co tam kluci předvádějí, je něco neskutečného. Stanišić dal gol, což je bizar, protože Stanišić je na hostování z Bayernu v Leverkusenu, takže dal gol jakožto kmenový hráč Bayernu proti svýmu klubu. Je to něco jako João Félix za Barcelonu, když dal gol Atletiku. Vlastně stejná situace. Dost bizarní, Stanišić se tuším omlouval. Každopádně Grimaldo pak přidal druhou branku a v závěru ještě dílo dokonal Frimpong. Extrémně, ale opravdu extrémně zajímavý výsledek 3-0 a z toho, co já jsem slyšel, je to fakt zasloužený, že Bayern jako vyloženě neměl nějaký super gólový šance, pouze jedna střela na bránu. Naopak Leverkusen 8 střel na bránu, 1,3 xG versus 0,5, takže zase takový přejetí to asi jako nebylo, Bayern měl větší držení míče, ale všude tady svítí červená, to znamená, že ve všech důležitých statistikách byl na tom Leverkusen líp, což je extrémně zajímavý. No a Bayern bez zubej, Kimmich z lavičky pouze, Guerreiro nehraje, zajímavý, Bowie hrál vlevo, Mazraoui napravo. No zajímavá situace a Bayern je trošičku na pomezí. Za mě, myslím si, že Tuchel už má velmi nejistou pozici, protože pokud vypadne náhodou z Ligy mistrů, tak si myslím, že už poletí. Myslím si, že poletí a lidi, kteří odsuzovali vyhození Nagelsmana, mezi kterýma jsem byl i já před rokem, necelým teda, tak teďkon asi
asi se musí smát, protože jako Bayern prostě a jednoduše udělal špatný krok, je to vidět, jo, je to vidět a nejenom tady tím zápasem, ale obecně prostě Bayern nepůsobí teď tak dominantně, jako tomu bylo v minulých letech, obecně i jako to, že ti přijde Erik Dier, vole, nevím, jestli z toho jsou fanoušci Bayernu úplně nadšený, každopádně vypadá to, že Bundesligu nevyhrajou, samozřejmě může se to změnit, momentálně je to pořád 5 bodů, jo, víme, že Bayern je schopný těch 5 bodů dohnat, ale Leverkusen prostě letos ani jednou neprohrál a šance na to, že by najednou dvakrát prohráli, těžko říct, no, navíc samozřejmě ani Bayern není 100%, ostatně na tu tabulku se můžeme podívat. Uvidíme, jak ta Liga mistrů. Uvidíme, jak ta Liga mistrů. Samozřejmě Tuchl umí v Lize mistrů donést výsledek, ukázal to i v Chelsea. Takže uvidíme, třeba tam něco předvede. Každopádně Bayern v tuhle tu chvíli má 16 výher, 2 remízy a 3 prohry. Pravdou je to, že víc bodů za 20 herních zápasů Bayern neměl za posledních 6 let a stejně nejsou první. Teď už tedy samozřejmě 21 zápasů, takže tam je ta prohra navíc. 5bodová ztráta, jsem na to velmi zvědavý. Jsem na to velmi zvědavý, co se tady bude dít a jakým způsobem se vyvine ta Bundesliga. Konečně je tam tým, který mu reálně věří, že by to fakt mohli urvat, protože to prostě Dortmund v minulých letech jako nebyl, ačkoliv loni o toho byl jeden zápas, tak prostě to dojebali a to byla jedna z nejhorších sezon Bayernu, co se ligy týče za poslední sezóny, jo, co se týče toho nějaký jejich dominance, tak loni už tam prostě nebyli, takže je to zajímavý, konečně doufám, že to Leverkusen uhraje, jinak samozřejmě trochu škoda, že do tohle zápasu nezasáhnul ani jeden český fotbalista, respektive Adam Hožek na minutu, ale tak to celkem jako nepočítám, myslím to tak, že v základu nehrál ani nějakou třeba aspoň půl hodinku, si nikdo neťuknul, ani Kovář v bráně, ani Patrik Šik, který pro jistotu vůbec nezasáhnul, no a Adam Hožek tam šel na minutu, takže škoda pro nás, na druhou stranu Leverkusen je prostě extrémně, ale extrémně nabitej, mají tam neskutečný množství kvalitních hráčů, je tam Wirtz, Adli, Tela, je tam samozřejmě Hoffmann, je tam Schick, je tam Iglesias, který taky ani nehrál, je tam samozřejmě Boniface, který je zraněný momentálně, takže je to crazy, každopádně vyhrá Leverkusenu, mě potěšila, já si přeju, aby konečně vyhrál někdo jiný Bundesligu než Bayern a vypadá to, že by se to mohlo stát. Lipsko remizoval 2-2, to nás asi jako moc nezajímá, přesuneme se do té Premier League, City 2-0 nad Evertonem výhra. Oba góly si připsal Erling Haaland, jeden velmi hezký, teda musím říct, druhý jsem neviděl, takže nevím, ale jeden byl pěkný, De Bruyne zase asistence, naprosto neuvěřitelný, co předvádí KDB, no a City si dokráčeli pro pohodovou a naprosto zaslouženou výhru, aspoň teda podle čísel, Everton se dál trápí a potom, co to v jednu chvíli vypadalo, že i přes ten 10bodový odečet budou reálně hrát o nějaký střed tabulky, tak už je to zase s nimi špatný, už se zase pohybují na příčkách kolem sestupu, myslím, že teď dokonce jsou na sestupových příčkách, za chvilku se na to podíváme. Fulham porazil Bournemouth 3-1, to nás asi jako nezajímá, víceméně tady asi není co k tomu říct. Liverpool vyhrál, takže stále se drží na prvním místě tabulky, nebo je první City, ne, první je Liverpool, takže momentálně stále tady Liverpool vede. V tuhle chvíli Diaz branka, Nunes taktéž gol a Jota gol, takže všichni tři ofenzivní hráči Liverpoolu se dokázali prosadit, Elliot Ačko z lavičky, no a nastoupili i mladíci jako Bobby Clark nebo James McConnell, který ho ani jednoho neznám. Kvansa hrál základu, ok, zajímavý, tady toho stopera docela sledu, velmi zajímavý fotbalista v kádru Liverpoolu a nechytal Alisson, nevím proč, klidně mi napište do komentářů, jestli je zraněný nebo co se tam stalo Alissonovi, je to tak nemocný, ok, takže asi kvůli tady tomhle z tomu důvodu. Nemusel to, ale nakonec Liverpool mrzel v tomhle zápase s nováčkem, který se dál trápí. Luton v souboji dvou druhých nováčků docela překvapivě za mě prohrál doma se Sheffieldem. Asi málo kdo by tenhle výsledek čekal, obzvlášť na stadionu Lutonu, kde víme, že Luton prostě je silnej, ale tentokrát to nedokázali využít ve svůj prospěch. No a pro Sheffield jako tahle výhra moc nemění, pořád potřebují navázat, potřebují mít nějaký streak zápasu, kde získají nějaký body, aby se posunuli do lepších pozic v tabulce. Naopak pro Luton je tohleto strašně levný. Tohle je strašně levný, Lutonu se v posledních zápasech dozdařilo a tohle jim v tabulce jako hodně uškodí, protože tohle byly reálně 3 body, asi nejjednodušší, který za tu sezonu mohli získat doma se Sheffieldem, který je poslední beznadějně v tabulce. No a nezískali je, a nejenom že nezískali 3 body, nezískali ani ten jeden bod. Takže velká prohra pro Luton, tohle z toho, uvidíme, jak se z toho oklepou. Tottenham obrátil zápas s Brightonem, prohrávali po penaltě Grosse, ale v 96. potom Brennan Johnson dokázal skórovat z lavičky a tím pádem donesl pro Tottenham 3 body domů. Werner hrál základu, velmi, velmi dobře to vypadá podle match ratingu, respektive celý Tottenham asi jako nehrál špatně podle těch match ratingu aspoň. No a Brighton tím pádem další prohra. Brighton už momentálně asi na nějakou tu
top 6 může zapomenout. Podíváme se na tabulku. Ostatně za chvíli Son hrál z lavičky, připsal si Ačko. Tottenham důležitá výhra, která je udrží v tom boji o top 4. Za chvilku na to mrkneme. Brentford vyhrál 2-0, potom co v týdnu prohráli se City 1-3 doma. Dobrá výhra pro ně, důležitá, opět se samozřejmě prosadil kdo jiný než Ivan Toney, naprostá klasika, 41 pásink, akurát je teda strašný vloženě, 7 ze 17 přidávek, to je tragédie, ale zase dal gól, prostě gólostroj Toney. To je neuvěřitelný. Kolik gólů vůbec má letos? On hrál samozřejmě málo zápasů kvůli tomu jeho banu zasázení, ale má 3 góly ve 4 zápasech, kámo. To je šílený. Ivan Toney, opravdu totální gólostroj. My se mrkneme ještě na Newcastle Nottingham, kde Newcastle vyhrál 3-2. Bruno Guimarães dával 2 branky. Za Nottingham to byli bývalí hráči Unitedu, respektive Chelsea, neboli Elanga a Callum Hudson-Odoi, tady tyhle dvě křídla se dokázaly prosadit, ale nestačilo to pro Nottingham na ani jeden bod z domácího prostředí. Newcastle tak velmi důležitá výhra, protože ani jim se v poslední době vůbec nedaří a samozřejmě stále mají obrovský problémy se zraněním a můžeme se na to podívat. Podívejte se, kolik hráčů jim chybí. Tonali samozřejmě do konce sezóny ban za sázení, Pope momentálně zraněný, stejně tak Matt Target, Joseph Willock, Joel Linton, Anderson i Alexander Isak, všichni momentálně out, takže no, Newcastle velmi, velmi, velmi pod tlakem, Pope by byl jasný základ, Target, ten asi ne, Willock možná, Joel Linton určitě jo, Anderson taky asi nějakým způsobem jo, minimálně do rotace by tam 100% seděl a Isak by byl za mě taky jasný základ, takže několik hráčů, kteří jsou velmi, velmi důležitý pro Newcastle, momentálně jsou out, proto hrajou i třeba takovýhle mladíci jako Lewis Miley, 17-letý fotbalista z Newcastle, velmi zajímavý hráč, který si myslím, že má velkou budoucnost, uvidíme. Dubravka v bráně, by the way, takže zdravím všechny Slováky. No a v neděli se hrál v Premier League 2 zápasy, první 6-0 pro Arsenal, kámo. Jako omlouvám se, ty vole, tohle je fakt trapný, jako tohle je extrém, jako prohrát 6-0 doma. Tak to je, kámo, hrozný, to je strašný, jako to je vyloženě příšerný, totální demolice od Arsenalu, který je zničil svého soupeře, Declan Rice proti svýmu bývalému klubu, 1+2 a ten gól byl teda fantastický, naprosto fantastická rána Declan Rice, omluvil se svýmu bývalému klubu, ale nádherný gól, Edegaard 2Ačka, Ben White asistence, Saliba s Gabrielem góly, no a Bukayo Saka 2 góly a myslím si, že nevím, kolik přesně to bylo, jestli dal 50 gólů, jakožto první, jako nejrychlejc dal 50 gólů v historii Premier League, myslím, nejsem si úplně jistý, kámo, teďko nevím, nerad bych kecal, jestli to bylo 50, nějaká taková statistika, překonal prostě nějaký takovýhle rekord, už nevím přesně, který to byl, takže páně, Bukayo Saka nezažívá ideální sezónu, ale tenhle zápas se mu povedl a stal se hráčem utkání, což je docela zajímavý, že to byl on se 2 gólama, když Declan Rice měl 1+2, takže za mě možná by to mohl být Rice, ale who cares, jako ve finále. Nejdůležitější je samozřejmě výhra pro Arsenal. No a statisticky, jako podívejte se na to momentum, hoši. Ej vole, dobrý jako tenisový set, 4 XG skoro 36, 25 střel, 12 na bránu, to je strašný, kámo, to je strašný. West Ham si vyloženě jako neškrtnul a prakticky všichni jsou v červený, no, tady v obraně, to je celkem jasný. Souček i Coufal, oba velmi, velmi špatně na tom. Tohle se nepovedlo West Hamu, no a United potom dokázali porazit Aston Villu, když v závěru opět další 3 body pro Rudy Ďábly získal Scott McTominay. Bez tady toho hráče už by United měli třeba o jako seriózních 10-11 bodů míň, si myslím tady v té sezóně minimálně. 100% 9 bodů jim určitě vystřel, tím jsem si jako naprosto jistý. Takže McTominay, no, jako hráč, který ho vlastně všichni hejtujou a vlastně ho tam nikdo nechce, ale pravdou je, že když ho tam pošleš na posledních pár minut, tak šance na to, že on to rozhodne, je prostě velká. Je to tak, jako je to tak, on když chodí dopředu, tak to prostě pomáhá. Takže zase dal gól ona na man of the match, což jako jen tak se asi nevidí, takže kámo, 3 ze 16 long balls, 19% distribution, jo. To je naprosto strašný, kámo, to je naprosto strašný. Samozřejmě neříkám, že to může jenom on, jo. Ono totiž samozřejmě záleží u těch long balls, co třeba dělají ty útočníci v tu chvíli, kdy on to vykopává, jestli si třeba nabíhají, jestli jsou nějakým způsobem uvolněný a tak dále. Ale 3 ze 16 je hrůza. No a Rasmus Højlund opět branka, jak jsem říkal, já jsem to říkal od začátku, když přišel do Premier League, tvrdím to u něj i u Jacksona, že oba dva na to v klidu mají, jenom jde o jejich hlavu, jo, jako herně na to má i Jackson,
Erasmus Højlund, jsem o tom naprosto přesvědčený. Za mě Højlund mnohem, mnohem lepší než Jackson, ale jsem přesvědčený i o tom, že na to má Jackson, vím, že je to nepopulární, ale tvrdím to od začátku. U Højlunda už se to projevilo, u Jacksona uvidíme, jestli ta šance bude, protože u něj přece jenom si přiznejme, že ten zbytek toho týmu nefunguje vůbec už, takže tam to, ten to má ještě těžší, ale samozřejmě hraje špatně to každopádně. Højlund ale od začátku fantastický, od první chvíle, kdy jsem ho viděl hrát, jsem si říkal, že tohle je hráč, který tady 100% může uspět, jde jenom o to, jestli mu to dovolí jeho hlava a okolí a zbytek toho týmu. Højlund opět skóruje. A těch gólů už vůbec se má málo, a je dost možný, že za tuhle sezonu jich třeba těch 10 v Premier League i dá, což na to, že za půlku sezony neměl ani jeden, je dost dobrý, navíc v lize mistrů dal dalších 5, takže Højlund velmi dobrá první sezóna, jako velmi dobrá, to se musí nechat. Takže určitě palec nahoru pro něho. No a tolik k Premier League, my můžeme teda mrknout na tabulku, kde Liverpool je první, ale City mají zápas k dobru, takže pokud ho vyhrajou teď s Chelsea doma, což si dovolím říct, že vyhrajou, Chelsea venku moc na City jako nezískává body, pokud si dobře vzpomínám, takže City za mě budou první, posunou se na to první místo. No a Liverpool tedy půjde na druhej flag. Uvidíme, jestli to udržej, jestli se udrží v tom boji o titul dlouhodobě všechny tři ty kluby, Arsenal, City i Liverpool, bylo by to extrémně zajímavý, kdyby až dokonce tam opravdu byly tři týmy, protože na to nejsme zvyklí, to se dlouhodobě prostě nedělo, buď to tam byl Liverpool, City, nebo tam loni byl Arsenal a City, ale jako, aby tam byly tři týmy, to se dost dlouho nestalo. Takže na to, jako abych byl velmi zdravý, Arsenal tam je, i kdyby teď City vyhráli ten svůj zápas k dobru s Chelsea, tak budou mít o 3 body víc než Arsenal a o 1 bod víc než Liverpool, takže všechny ty tři týmy jsou prostě u sebe. Čtvrtý Tottenham je pak už dost odskočený, v tuhle chvíli by ztrácel už 8 bodů na titul, pokud City vyhrajou svoji dohrávku, což už je docela hodně. Přece nemáme 14 kol do konce, za 14 kol dohnat 8 bodů, to už je dost, obzvlášť na tým, jako je Manchester City, takže Tottenham za mě už out, stejně tak Aston Villa, která je pod nima, ale ta asi o titul úplně nehraje, ta hraje o top 4. Myslím si, že by byli spokojení reálně i s tím pátým místem, že to jako není žádná katastrofa. No a Manchester United, ten by samozřejmě měl být určitě vejš, ale v tabulce už to mají taky těžký. Na top 4 ztrácí 6 bodů, což prostě jednoduše málo není a při jejich momentální formě, nebo respektive při jejich konzistenci v téhle sezóně, si myslím, že se tam nedostanou. Myslím si, že top 4 neuhrajou. Newcastle už je úplně off, ten ztrácí 11 bodů, tam víceméně není šance. Ten boj je tak nějak rozdělený do trojic, si myslím, jo. Je tady trojice Liverpool, City, Arsenal, který bojují o první místo. Pak je tady trojice Tottenham, Aston Villa, United, který bojují o to čtvrtý místo. A pak tady máme nějakou, dejme tomu, pětici dalších týmů, který bojují o top 7. A to je Newcastle, West Ham, Brighton, teoreticky i Wolves a londýnská Chelsea, ale upřímně si myslím, že to zase spíš bude mezi tady tou trojicí Brighton, West Ham, Newcastle. Takže za mě rozdělení do trojic, stejně tak tady máme samozřejmě trojici momentálně v sestupovém pásmu, to je Everton, Burnley a Sheffield. Sheffield teda konečně vyhrál poprvé, myslím si, že od září nebo od října něco takového, extrémně dlouho jim to trvalo. Teprve jejich třetí výhra, Burnley taky mají pouze 3 výhry. Navíc budou hrát s Arsenalem, takže tam to úplně asi dobře nedopadne. No a Everton už je na sestupových pozicích. Navíc Luton má zápas k dobru, ale pokud by měli teď o 3 body víc, už by byli 16. se zápasem k dobru, mohli by se posunout i na 15. příčku. Teoreticky vlastně i na 14., ale no uvidíme, jsem na to zvědavý, hraju doma s Unitedem. Velmi důležitý zápas pro ně, ve kterém se můžou totálně vrátit, je to domácí prostředí, takže očekávám bitvu a myslím si, že United to vůbec nebudou mít jednoduchý. Taková remíza by se tam podle mě klidně mohla stát. My se každopádně přesuneme do český Fortuna ligy, která se vrátila konečně, je zpátky a začali jsme zápasem Sparty v Karviné. No a bylo to celkem jasný, ačkoliv v prvním poločase Karviná měla dost příležitostí, nakonec je nedokázala nijak využít. Sparta naopak pomocí neskutečného gólu Krejčího, podívejte se na něj, i pokud nejste Spartani, tady asi všichni musí celkem uznat, že tenhle gól byl opravdu hezký. Nemyslím si, že to je gól sezóny, ale minimálně je to třeba top 3 gól sezóny, to 100% je, jo, protože takovýhle góly v Česku nepadají, nádherný nůžky a Ladislav Krejčí ukázal, že technika mu rozhodně nechybí. Karabec potom přidal další branku, no a všechno pečetil Kuchta, ve druhém poločase byla Sparta už velmi, velmi dominantní, šancí bylo hodně. Birmančevič další 2 asistence, navíc tam mohl mít i třetí, která byla stečovaná, takže se mu nepřipočetla, ale mohl mít klidně 3. Velmi dobrý výkon Sparty, jako obzvlášť v tom druhém poločase, ten první byl takový pomalejší.
Ale ten druhý poločas byl velmi dominantní. Jediný, kdo se mi moc nelíbil, byl Asgeir Sørensen, takže očekávám, že proti Galatasaray by mohl nastoupit v základu Martin Vytík, no a samozřejmě očekávám, že nastoupí i Lukáš Hrastýn místo Krabce, což bylo i potvrzený Priskem, že Hrastýn už je ready. Takže Sparta si připsala 3 body, naprosto zasloužený. Velmi zajímavý zápas byl Dynamo Budějovice Baník, kde Baník dostal 3. Už jako jestli tady mám nějaký fanoušky Baníku, napište mi, co se tam stalo a jak vůbec vnímáte momentální dění v klubu, protože za mě docela bezár, za mě Baník by prostě měl být úplně někde jinde. Momentálně 8. v tabulce, za mě Baník by dlouhodobě měl prostě být top 4. Top 4 by měl být a jako nedaří se jim to. Nedaří se jim to prostě, nejsou tam a Baník jako aby prohrál 0-3 s Budějovicema, který jsou na sestup. To je tragédie, takže skvěle pište, jestli faníte Baníku, vím, že v Česku těch lidí nebo obecně fanoušků na mých kanálech, na Instagramu a tak, který prostě přeju Baníku je docela hodně, takže budu rád za vaše nějaký zpětný vazby, za vaše komentáře. Plzeň jenom remizovala, takže další ztráta, Plzeň definitivně off z boje o titul, ale to už byla asi předtím, co si budem nalhávat. No a v neděli potom hrála Slávě, velmi zajímavý zápas, já jsem si myslel, že doma v Jablonec naprosto přejedou, rozhodli až v 97. minutě. Já jsem ten zápas neviděl, takže nebudu komentovat, jestli se mělo takhle nastavit nebo ne, myslím si, že spíš jo, protože v Česku se prostě extrémně zdržuje. Každopádně mě jako Sparťana to samozřejmě bolí, že Slávě vyhrála takhle pozdě. Je to škoda pro mě, nebo z mýho pohledu, ale upřímně mě vůbec překvapuje, že si Slávě doma nechala dát 3 góly. To si jako nepamatuju, kdy naposledy se stalo, že by Slávě doma 3x inkasovala. Vyhráli 4-3, extrémně zajímavý, jako nevím, co se tam dělo. Každopádně 5 střel na bránu pro oba dva týmy. Zajímavý, kámo, jako zajímavá situace, zajímavá bilance. No a Jablonec teda nakonec, i když předvedl asi velmi dobrý výkon a dal 3 góly na Edenu, tak stejně si neodvezl ani bod. Což se teda často jako taky nestává, abyste dali 3 góly na Slavii a neměli ani bodíček. Každopádně tabulka momentálně jasná. Sparta stále první s 5bodovým náskokem, tam se nic nezměnilo, ale Slavie má zápas k dobru. No a Plzeň pak má už 17bodovou ztrátu. Naprosto tristní bilance Viktorie Plzeň letos, která vůbec na to nemá, vůbec není v boji o titul a reálně bude ráda i za to 3. místo, protože Slovácko jim celkem dupe na paty, jak se říká. Ale Slovácko teď prohrálo s Pardubicema doma, což je teda docela tragická prohra. Budějovice, ty naopak se nějakým způsobem zase trošku vrátili do toho boje o ty přední příčky v té poslední skupině. Pořád se můžou klidně vyšvihnout do nějaký to 13. možná i 12. místo. Záleží, jak se jim bude dařit, jak se jim povede to jaro. Hradec už ve skupině o sestup, naopak Bohemka s Baníkem teď v té prostřední skupině, no a nahoře máme Liberec a Sigmu Olomouc, právě Liberec jede příští kolo na Spartu, takže tam já samozřejmě budu a možná z toho můžeme udělat nějaký vlog, uvidíme, jak to tam bude vypadat. Každopádně Česká liga zajímavá, jsem rád, že je zpátky, že se máme na co dívat a tolik asi k ní. My se vrhneme do Španělska, kde se zase děly věci. Extrémně důležitý zápas v boji o titul mezi Reálem Madrid a Gironou skončil 4-0 pro Reál. To je dominance jako svině, kámo. Dominance jako svině 4-0. Naprostá dominance, naprostý debakl. Zcela zaslouženě. Ani jedna strana na bránu pro Gironu, která tak nějak jakoby vzdala svoji pozici v boji o titul tady touhle s tou prohrou a myslím si, že už se tam nevrátí. Dalo se to celkem čekat, ale na druhou stranu je to škoda, protože myslím si, že Gironě to tak nějak přál každej, ačkoliv samozřejmě fanoušci Reálu budou nadšený a já to neříkám ani z pozice fanouška Barcelony, že bych nechtěl, aby vyhrál Reál. Samozřejmě bych byl radši, kdyby vyhrála Girona, ale myslím to i spíš tak, že ten příběh toho, kdyby vyhrála Girona La Ligu, by byl prostě nádherný, stejně jako když třeba Leicester vyhrál Premier League. Nebo jako to přeju Leverkusenu ostatně. Momentálně v Bundeslize, prostě když to vyhraje někdo jiný než ty favoriti tam, tak jako je to prostě hezký a je to nějaký obzvláštní, takže bych to bral, ale Girona je off tady tímhle s tím zápasem. Atletico prohrálo, nevím kdy hráli, jestli hráli v neděli. Asi jo, nebo jo, prohráli si Sevillu 1-0, Sevilla momentálně dost v píči letos, ale tady urvali 3 body díky gólu Romera, což teda nevím, kdo je, ani ty vole, Isaac Romero, vůbec ho neznám, toho týpka. No a Barcelona pak večer remizovala s Granadou 3-3, 2 góly dal Lamine Yamal, jakožto nejmladší hráč v historii La Ligy dokázal skórovat 2x v jednom zápase, což se celkem dalo čekat, že to bude nejmladší hráč, protože Lamine cokoliv udělá, tak je u toho nejmladší, už jsou na to mýmy na Twitteru, že vole, Lamine bude nejmladší hráč, co prohraje, vole, La Ligu a tak. Každopádně je to vtipný, Lamine
opět hráčem zápasu, 2 góly a ten druhý byl opravdu hezký, puste si ho, jestli jste ho neviděli. Ostatně ten první byl hezký, ale tam spíš díky tomu centru Cancela, který má samozřejmě asistenci, no a Lamin pak ten druhý gol, kdy krásně vybojoval balon a prostě to tam poslal spoza vápna svojí levačkou. V 16 letech crazy. Gündo jinak 10. asistence poprvé ve své kariéře. Dokázal zaznamenat 10 a více asistencí během jedné sezóny a to jsme teprve v únoru. Ostatně to tak nějak trošku ukazuje na to, že v tom týmu prostě chybí ta kreativita, protože Gündo samozřejmě nebyl dřív třeba v Manchesteru City od toho, aby primárně vytvářel ty gólové šance. Byl tam spíš od toho řízení hry, od nějakého toho, od takový tý méně viditelný práce v záloze, ale samozřejmě v Barceloně musí převzít tu kreativitu, protože ty hráči nejsou schopni nic vytvořit. Tak to prostě je, Barcelona nehraje dobře. Každopádně vrátil se Stegen, i tak jsme ale dostali 3 góly, já jsem ten zápas díky bohu neviděl, viděl jsem jenom první branku a tu třetí. Každopádně Barcelona out z boje o titul, tímhletím to naprosto skončilo, můžeme se podívat na tabulku, ale víceméně ta šance už je jako naprosto nulová, 10bodová ztráta na Real Madrid je obrovská, i ta 5bodová na Gironu se bude dost těžko mazat a můžeme být jenom rádi, že Atletico Madrid teďkon prohrálo, protože jinak by zase mělo stejně budu jako Barcelona, no a pojďme se taky přiznat, že jako reálně jsme blíž k 6. místu, nebo k 6. ne, ale k 5. místu jsme blíž než k 1. což je tragédie. Barcelona má strašnou sezónu a tohle to prostě určitě není nic pozitivního, takže pro mě osobně, jakožto fanouška Barcelony, se to kouše těžko. Já teďkon fotbal moc jako sledovat nestíhám, díky bohu, že to zrovna vyšlo, takže zrovna teďkon jako se Barcelony nedaří a nemusím se na to dívat, nebo nemusím, prostě na to nemám čas, takže já bych se na ty zápasy klidně díval, na minulý kolo jsem se třeba díval, ale prostě na to nemám čas, takže teďkon jsem to neviděl, 3-3, Leva jinak dal gól. Víte, jak moc já Levu nemám rád, já jsem ten jeho gol neviděl. Já prostě Levou je stejně neodpustím to, jak se na podzim choval a kolik šancí tam zahodil, takže nějakým způsobem tohle z toho se pro mě kouše těžko, ale Lewandowski aspoň s dalším gólem, to se celkem počítá. My se zběžně můžeme mrknout ještě na Itálii, kde, co se tady dělo, ACčko porazil Neapol 1-0, Neapol v obrovském jako tlaku, respektive prostě v problémech, protože jim se jako fakt nedaří letos. Uvidíme, co předvedou pak s Barcelonou v Lize mistrů. Každopádně Inter porazil 4-2 AS Řím, velmi zajímavý výsledek, velmi gólový zápas. Na AS Řím já jedu. Za nějakých 14 dní možná z toho bude vlog, uvidíme. Každopádně pojedu se podívat na zápas AS Řím Feyenoord, který se bohužel teda hraje zrovna ve stejný den jako Sparta Galatasaray, takže na tomhle zápase já nebudu, ale to se prostě nedá nic dělat. Věřím tomu, že Sparta postoupí dál a že se podívám pak na 8. finále Evropské ligy na letní, ale Inter Milan dokázal teda tenhle zápas vyhrát. My se můžeme ostatně podívat klidně na tabulku italské ligy, kde Inter samozřejmě je první a jak jsem říkal, prakticky už od podzimu Inter letos tu ligu vyhraje. Už mají 7bodový náskok a myslím si, že celkem bez debat si jdou pro titul. ACčko třetí v tuhle chvíli, což jako na to, jakou oni mají sezonu, není vůbec špatný. No a samozřejmě Atalanta pak 4. Bologna, ale to zažívá velmi dobrou sezonu. Na 5. místě máme tady AS Řím 6. pod Derosim. Tam bylo nějaký zlepšení výkonu, ale zase je tady prostě prohra s Interem teďkon, takže uvidíme, co to s nima udělá. No a Neapol až 9., což je opravdu hodně, hodně špatný. Uvidíme, jestli se vyhrabou nahoru, aspoň do této přestky, nebo ne. Samozřejmě jsou tam na dostřel, ale musí se zlepšit. No a ve Francii tam vyhrála Paříž 3-1 nad Lille, to je jediný výsledek, který nás víceméně zajímá. Mbappé tentokrát bez gólu, on totiž ani nehrál, jo, aha, tak to tím to možná bude, že Mbappé nedal gól, jo, on se vlastně zranil v tom posledním zápase, ne? Nebo to, co to tam bylo, on je na lavičce, ale v tom minulém zápase myslím, že mu tam někdo rozšlápnul kotník, takže nevím, jestli teď on hrál, nebo respektive, jestli vůbec na té lavičce byl jako ready, nebo jestli tam byl jen tak. Každopádně myslím si, že ten goal difference, který tady vidíte, celkem ukazuje na to, jak moc kompetitivní je francouzská liga, no. Plus 33 vstřelených gólů oproti obdrženým má Paříž, další tým má 8, 10, 12, 12, 7, 6 a Paříž prostě 33, no, takže tohle k tomu, francouzská liga, myslím si, že vůbec jako nikoho nezajímá, že vlastně nikoho to nezajímá. Možná je zajímavější sledovat Lyon, jestli se stoupí nebo ne, než jestli vyhraje Paříž, protože o tom jsme tak nějak přesvědčený vlastně už než ta liga začne a cokoliv jiného než to, že Paříž vyhraje, je obrovský šok a překvapení. Tohle byly každopádně reakce na výsledky. Nezapomeňte mrknout na Betán, odkaz máte dole v popisku, s kódem Sako se tam můžete zaregistrovat, tím mě ohromně podpoříte a zároveň získáte nějaký peníze na sázení zadarmo. No a dejte si tady odběr, ať vám další video neuteče. Mějte se krásně, díky, že jste koukali. No a mrkněte
mrkněte na další videjka z mých kanálů, který máte právě teď na obrazovce. Vlevo něco z toho druhého kanálu nebo jako extra a vpravo něco z toho hlavního. Tak si vyber, který se ti líbí víc, klikni na něj a mrkni.